já zdravím nové challenge. Máme tady speciálního hosta, Ondru Ségru. Jmenuje se Eliška a bude to challenge tady s pitím. Neměli jsme kolu, takže jsme vzali perlivou vodu. Ségra bude mít trošku míň, protože je menší. A začne právě ona a ještě se budeme pokoušet dnes natáčet se šroubkem 2 na 1, takže můžeme jít na to. Tak. Takže Eliška to dává úplně s přehledem. A to dala, to je jasný. Tak, takže výborně, to máme vidíte, a teď dala to. Teď dá Ondra. No tak já jdu. Takže na zdraví. Takže Ondra to dal taky a teď je to na mě, abych to dal. Vidíte, ségra je trošku taková divná, to sami poznáte za chvíli, bude tady docela dost na videích. Budeme ještě natáčet s jiným kámošem, ale to bude jenom občas, ale budeme se ho tam pokoušet zařazovat, takže dali jsme. Tak a takže Eliška vás zdraví, já vás zdravím, Jirka vás zdraví. Ahoj. A zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj.